klid. Skočí. Zmiňo papa! Ty jsi to vyhecoval, věruš, ale. Ty bys měl aj taky skákat, vole. Už je na kraji, ty vole. Hoj! Hop, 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 hop! Aspoň víš, proč ten bude celý přidělaný, vole. Pěkně! Dneska tu padne těch flašek, vole. Pěkně, Zbiňo! Zbiňo! Jsi zapomněl přijít to. Ty vole. Ty. Co to zjede? A máme tu dalšího skokana. No tak to je jasné, že. Ale jako to musí být super. Už by to tu lidi dělalo, že jo? Tak mě kurva. Pojď! Už je na ty stany, už je na to. Jooooooo! Takový kosek? To bolí, ty vole. Mě bolí za další teď. Ale víš co, už ji nebude muset nikdy govnat. A nekřupnul mi ani jednou v kezadek. Zahrám je celý ten jsem byl překvapený, už jsem byl u země. Ty jsi zmal hlavu rozbil, vole. Jsem vůbec netušil, že jsem tady nic. Já jsem viděl střechu tady toho raku.
Vytáhni se! Ty to pořád kůží, že tak umá jak svině. Teď jak ho tu... Spouští pomalu, ne? Tak musím to vážit. Tak lidi, co? Jdeš? Hej, není to až taková tragédie, pak se to asi... Já mu říkám, že... se vážně, ty vole, já mám strach, jak chci, mladě. Já mu říkám, jdej.